Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Takže. Ček brdip, já jsem Bogat a vítám vás u dalšího streamu, zase jste na Twitch. Dneska to nejsem, ani ETSka, ani Madrana.
Ale tu další. Dá se říct, že příběhovku. Prostě je to hra, kde mám 60 sekund. Už jsem to tady jednou na sněm zkoušel. Tak. Jo, pěknu hudbu. Přepnu scénu. Vyberu plocha, prosím. Tak. New game. Tak, teďka mám 60 sekund. Jak se to ovládá? Jak se to ovládá? Nějak vím, že tohle natáčel z Teragdery, ale už si to nepamatuju. Co... Jak se to ovládá? Zatím umím nechopit, ty chodí čipkama. Tady jsou kraby. Hele, meč. No, aha, od teď ubíhá 60 sekund. Co pak máme tady? Maják. Co chceš? No dělej. Ježiši, tomu to trvá. Ty nebo všechny. Ča. Zdravím tě tu. Rád poslouchám oceán. Někdy mávám lodím, ale pro poklad. Vyhni se těm žralkům. Plav na západně odsaď. Potom na malým kamínku míř na jih. A nic jiného nestihnem. Díli jsme se jen vypověděli. Fakt díky! No, začínáme s mečem. Tak, co tam máme tady? Tomis? Ano, Tomis. Jo, vím. Nic dark je líky. Je tady tma. Buď opatrný. Proč? Au. Děláš si srandu. Počkej. Čau lidi. Nemůžeš posílat odkazy. Jsi zapomněl? Pětce dvanáct sledujících. Co? Tento týpek. Já ho nechci hejtit. Nech to být. Já už jsem ho našel. Čau. Už se zbudil? Já mám 60 sekund.
Au! Pito, mikrab. Au! Tak. Co pak máme tady, hle? Tady ní. A počkej, tady. Ahoj, Devstre! Dobrý podvečer i tobě! Co tě sem přivádí? Mám konip. Ježiš, já jsem to vyměnil za meč. Ahoj, Peťko! Přijdeš do voice-u? Ano, hned přijdeš. Tomis je fakt kokot. Jako, já si to myslím taky. Neboj. A dochází mi čas. Jako ty o tom si... Čau. Já si myslím, že o něm si to myslí každý. Že to mi jako kot. Tato hra je o tom, že máš 60 sekund. A musíš... Počkat. Já jsem si... Polofightere. Ahoj, Polofightere. Už nejsem bol. Už nej... Hele, vidíš? Mám vlasy, vidíš? A tady mám pyroknie, teda co? Já jsem tu ještě. Jsem si na 90% jistý, na 100% jistý, že to natáčel z Teragdary. Tady tuhle hru. Jenom to nepojmenoval Minit, ale... Tak to asi na Nandu. Já jsem si 100% jistý, že to natáčím. Polo. Na starek, kde... Hele, máš něco pro... Hele, máš něco proti Sterakovi? Já ti něco ukážu. Máš něco proti Sterakovi? Můžeš se podívat... Hele, tady. Máš něco proti Sterakovi? Máš proti němu něco? Tohle tu mám vždycky vzadu. Takže... Tak. I když ho teďka projedu ani nesledu, tak to tu mám prostě. Stejně jako tu mám tady. Nížko a tak. Dobrý. Já jsem se tak. Tak doufám, že ti to bude bavit. Tak. A jdeme pokračovat. Kdo je hardcore VIP? Tak. Jak to, že mám zase meč? Dobrý. Konev, a jdeme zalejvat. Kdo je hardcore VIP? Jo, já jsem VIP, ale nejsem hardcore. Už jsem dlouho neviděl žádný anime. Mám rozkoukaný Jojo a... No tak, všechno. Šup. Hele, ryba pes. Na co koukám? Na tebe! Tohle se nestalo, tohle nikdo neviděl. Ne, to jsem nekoukal. Aha. Tak a mám další srdce. Takže už mám 3 srdce. Já jsem koukal na Cat Girl Hentai Reddit. A nestydím se za to.
Music of five crabs. Takže dvě jsou dole, a kde jsou ostatní? Hele, jo, tady jsou tři. To nestihnu, budu muset znovu. No, stihnu to udělat, ale nestihnu si to sebrat, budu to muset udělat znovu, takže, tak nic zapiju. Tak. Takže šup. Oooo, hele, ty jsi začal, hele, pečko, kokonutko, jste tu? Oni tu nejsou. Wait, nemňutnul jsem se, že ne? Jak dlouho jsem byl mutlej? Dlouho. To jste mi nemohli něco říct? A nevíte mi nič nehovorili, keď som bol dneska mutnutý, takže... Ja som tebe nebyl. Jo, vlastne, jo. Peťko, kokonutko, Polofighter, začal som hrať Rainbow Six Siege. Ale F4 všichni streamujú, že to nejde help až příští stream. A Polo začal hrať Rainbow Six Siege. Dostal jsem kafe! K čemu je mi kafe? Já jsem byl v tom, že ty začal hrávat. Ne. Hele, já si to nen... A pak je tu Vedry, který to dohrál do 100 pokusů a trvalo to jen 4 hodin. Hele, já... Hele, klíč! Yes! Dostal jsem klíč od majaku ještě. Chtěl se brát předtím. Doufám, že mi zůstane ten klížet majaku. Tak. A zabij mě. A bum. Hele, a všichni říkají, jak Jump King první mapa je nejvíc easy. Pak jsem tu já, který u ní strávil víc jak 50 hodin. Please drop by the factory Assam. Ouch, you took the cost. Please drop by the factory Assam. Co je to factory Assam? No to je jedno. Tak co, mám ten klíč od majáku? Jo. A jsem v majáku. Oh yeah. No, já jsem to ještě nedohrál. Ahoj, jak se ne? Co myslíš, Axane, sejdeme se zase dneska u Frostera? Zase budu mít svůj nespavost. Ok, právě jsem v Deep Grand Reefe, čo mi za mě Warper. Bojím se jak kokos. Polofighter je drifu. Ano, jo. Polofighter začal hrát Rainbow Six Siege. Jo, nakupem ti prdel po... Klen za sebe za jeho kurva zdám. Nakupem ti prdel. Já být gamer, tak ti promluvím. A to asi to mě. Kvůli tomu, že nestreamujeme. Hele, já řeknu to takhle. Já chodím těm ostatním lidem jenom kvůli tomu, že nemůžu chodit metovi. Jinak bych byl u meta furt. A k tobě Polo. Hele, ty jsi ještě neviděl hrát mě. Počkej si, až vám to jednou přijmu a budu s váma hrát. To potom uvidíš, kdo je špatnej. To i Froster, když si kouká do mobilu, je lepší než já. Of the creeps. Au. Jak si mám... Já že skoro si odemknem všetkých 1k operátorů. Co, jako co je?
Ináč teda som mal hru 2 klač, som dal. Ja tomu vôbec nerozumím. Ja nehovoriť řečí tvého kmene. Prečo sa tak bojím hry? Pomo! Proč sa tak bojím FNAFka? Pomoc! No, hej, zase, jako... Ja mám taký kontrakt s pánom Kokoluckou, že keď nemu prídem... Tak ja hrám pár hier vo VR-ku FNAFke, ako. No. Snažím sa položiť na Subnautiku, ale hej, fakt ako, ja by som sedel v rohu. A nikdy... Ja som povedal, že keď po ňom príde, tak bude speedrunovať FNAFku, on povedal, že nie, on že... To nebude robiť, potom som povedal, tak si zahradím ja Subnautiku a že idem speedrunovať FNAFko. Jo! Ale ja vám řeknu jednu věc, já jsem tu streamoval FNAFko, jako já neříkám, že FNAFko je špatná hra, jenomže já jsem to streamoval, chtěl jsem nejdřív dohrát tu FNAFku 2, jenomže pak jsem byl z toho úplně tak vyklepaný, že jsem to nedokázal ani odstreamovat pár hodin z toho FNAFka 2. Já jsem v základné škole v družině dohrával FNAF 2. To je reálně pravda, mimochodem. Já potřebuji lepší grafiku, abych vůbec začal hrát lepší PC hry. Pamatáš, že hrál jsem na tyku? Famous sign me. Tak já viděl, že jsem tak sel. Lebo aspoň by jsem nic neviděl. Mimochodem, keby jsme na terénu nepotřebovali roštár, tak jsem mám najvnějšou grafiku, lebo jednoducho. Hej, teraz by se pozerali na random hry, mě v té NVB, že proč tento debil hrá na najnižší grafike, víš? Ježiši, třeba... Já poslal jsem nadej z moje progressive Minecraft parkour. Modi, prosím, akcipněte zprávu. Jakou zprávu? Tady žádná zpráva nepřišla. Ježiš, proč mám 5 pingů? Aha, jo, a Devstre. Devstre, jsi ještě na streamu? Ne. Keď sa niekedy, hej takto chlopci, keď sa niekedy, ako, keď ja niekedy zvládnem, sa dostať... Jo, tak som ti to tam poslal, stačí, na streamu stačí napsať vykřičník DC. Ahoj Nety, ty ses tu dlho neukázala. A nebo ti to takhle pošlu. Ježiš, jak neplatná pozva. Můžete přestat spamovat? Ne. Počkej, stůj, čete. Já nechci... Ježiši, to si děláš srandu. Ona je to neplatná pozvánka v tom, aha. Aha. Takže to uděláme tak, pozvám do lidí. Ha, Axone, podarilo se mi to. Ten jich pina mi zase pínus. A proč pak tu dlouho nebudeš? Nechám, proč jsem to tak bojím jíst? Keď doslova to je asi najviac bezpečný biom, ktorý som keď videl. Sorry. Počkej. Peťko. Áno? Víš, kolik je práve membru tady na mém serveru? Wow. Tak hádej, můžeš třikrát. 69. Áno. Yeah. Hej, počkej, ale možno sa bude prečo tam furt vidím v statistikách 48? Ono, teda bylo tady 69 a 48, protože to nepočítá boty. Teď je tady 70, ale bylo tu 69. Odpočí to tak do... Teď už je pozdě. Peťo, proč jsi ještě nehlasoval na Discord servery za moje návrhy? Dostan 2, a bude 1. Já pak budu muset... opravit tu pozvánku, co tu mám. Jo, to tu absolutně s tím souhlasím. Mělo by to tu být. Nový emoji, no tak to jsem viděl, bude tam prostě Adam Kelmy. Počkej, co tu mám?
Tak jo, viděl jsem to. Proč tam vidím hovno? Víš, že to mám vidět. Tady z toho tvého screenshotu by bylo, že má mě vidět hovno. No, tak, máš být? O nie, to chcem! O nie, to chcem! Hlasujem! Idem hore! Áno, chcem! Dalej moc, ej! Čo chceš? Nové emoty! Hej, hej, hej! Ty veľmi dobre vieš, ktoré. Perfektné! Ne, gej! Nechcem... Ježiši, obskok. Tady ten mít, teda ty teamsy. Edge! Fuj. Já stejně se blubím, počkej, jak je na tom tady nápady? Jo, čtyři jsou pro. Dobrý. A šup. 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 Tak a jdeme pokračovat ve hře, pokud mě teda nic nevěří. Mhm. Tak. Continue. Time's up. Jo, aha, my začínáme tady. Takže už jsme se posunuli. Oh yeah. Oh yeah. Yeah, baby. Yeah. Vanik, Endless Desert. Tak, tady mám nějaký si... Vodu na vás. Tak. Co pak máme tady? Ježiši! To si ze mě děláš srandu, já tam dojdu a ono to po mně chce klíč, tak se zbláznil. Jo. To nemá smysl. Viděl jsem všechny tři. Tak co pak máme teď? Secret Temple, půjdeme do Secret Temple ještě jednou. Požárník Blue Cat, ano. Tam nebyli jen tři. Takže počkej, co máme tadyhle? I lost my... Okay. Ježíši! On ztratil svoje chapadla. Jak může ztratit chapadla? No tak podrval jsem to. Nevím, do... No, mal by být náhodou. To nestihnu. Jak člověk může ztratit chapadla? Teda ne člověk, jak chobotnice může ztratit chapadla? Tak trojitý obsah jsem neviděl. A to je jedno, to mi nemusíš posílat. Ježiši, to jak mám stihnout? Jsi se posral? Hmm.
Takže znovu a lépe. Co pak máme tady hra? Aha, tu dvěma se nedostanu. Lost person, someone help him. Why me, Votro? Nekonečná poušť. Au! Hele, oáza. Leave plants alone. No jo, tím jim nic nedělám. Jo, napiju se. Něco najdu vodu. Ne. Je, měl problém je to. Nedal, uvidím. Reason. From Noodle, ne! Ne.
Tak. Kontinuuj. Jak to pamiętam? Sneakers, aha. Sneakers, aha. Sneakers, aha. This is undeserved. Here. Czyteczki. Aha, ja nemám ani korunu. Nikdo nepingnul. Necháš. Tak. Mám meč, good way to start it, allows you to push box. I have no lighthouse, nor can stop you. Takže nic nemám, je tohle. Už nemám moc času. A počkat. A počkat, ten takhle. Tak. Takže jdeme, takže jediný co můžeme jít, je Secret Temple. Ještě tu vím něco, co jsem... Tak. Tak nic. A kde to jsme teď? Ruiny. Tak, takže znovu a lépe, znovu a lépe, znovu a lépe. Vodu. Ty tady máš vody spousty. Hmm.
Je te le dis. Jak si se ti to nepodařilo? Z toho pyramida nebude. Ja super pega. Wait a minute. Svortrovo. Aha, sečkem to urychlí. Jak použiju ten svortrovo? Tak, teďka pomůžeme té bytostce. Tak to je to. Come see me at the sign maker. Tak. Aha, tak to se používá. Take me for grab the item west of here and come see to. Gardening glow. Factories are bad. Aha, já můžu kutat stříd. Hey, thanks again, I see it. My boat near the lighthouse. Nepůjdu tady bažinou, půjdu. No. Oh, ne, já jsem mal mě tupý. Ja som si ešte dal ten nic so slami. No však. Dal som nuke. A potom nás robíme aj tak naštvaný, tak prečo nie. No, tak bol. To zlý nápad. Tak. Už kde je Peťo? Nechceš mít nutý. Ten už je dlouho mít nutý. Tak. Can you get me some boat wood? There's only one tree, it grows close the snake. To si ze mě děláš srandu! Takže zase úplně na druhou stranu. Fakt skvělý. Hlavně, že na to mám 60 sekund jenom. Oh, yeah.
Tak sa ne, aby som to pyramidu neskúšal. Nech ťa vidím. Málo si to porazil. Bucket! Trénuješ? Nice. Mě zabanovat nemůžeš. Takhle to nefunguje. A. Musíš tam mít mezeru. Aksane, takhle to nefunguje. Co na tom nechápeš? Lepší. Máš za 2000 bod někoho koupit, než někoho zablokuješ. A to se vyplatí. No čas. Alebo jak bych si dobře poprosil, tak si to můžu koupit za teba. To zase nestihnu. Takže jsem ztratil elektřinný čas. Pam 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 pada. Pam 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 pada. Pa pada. Pa pada da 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 da. Pam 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 pada. Pam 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 pada. Pam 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 pada. To nestihnu, no.
What now? What now? What now? What now? What now? What now? Myslím si, že je to hodně zajímavá hra svým konceptem. Tak. Já vím přesně, co udělám. OK. Jsme si aspoň ujasnili, že takhle to nepůjde. Sakra, proč mu to nezrušil? Sorry. Když mě dochází čas, padej strome pryč. Nic si, I go to the hotel. Boom. Čau. Ty zde chytneš všeho. Počkej, kolik to měl? Kolik je to měl? Já. 18. Udělal pěna mi do 18. Aksan. Já ho zabijem. Kdo to bol? Zmášu mu to. Aksan. Aksan. Tak no, počkajte, já jeden tiež trošku. Papa v offline chatě. Já robím najväčšiu. Kdo ma preruší, tak mám... Já nič. Tak má co? Tady boj bál, toho nepreruším a vám. Tadadá. Všimno si s tím stále. Mám rád bod. Chlapci, jednoducho... Tak máš ban. Ty seš Pepega. No, já jsem Zalba. Ty jsi dal fakt ban v Luketovi. Nie. Mě nemůže dát. Kam jsi dal? Na jednu sekundu. Kam?
Ak sa má vy. Jo, ok. Jako, Dako tak sa zvládam hýbať. A môj najväčší strach sú jednoducho varprovi, alebo nechcem byť von z mojho simulta. Nem sa ešte vyššie, to by sa názor do toho nechci nepošiel. Tak. Už je to? I lost my credit card, help me find. Oho, a další srdce. Matúš, za prvé, no. Som v tejto lokácii, ktorú si zapojil. Za ďalšie, už som barpol tam barpar. A za tretie, vidím také rubíky. Poďme sa ešte kúpiť k Moršovi. Oh, nice. Moršušok, boká. CZ. Áno. Ja iné ani nepoznám, čo to. Do prdele! Prečo druhýkrát? Ja poznám ešte taký, že fyzičo. Prečo druhýkrát ma ten Warper vybere a už vidím len v diálke toho posratého Ghostleviathana? A Ghostleviathan ti nemôže tak toto, na tebe jumpscare, môžem ti dať damage. Jako ja viem, ale myslím, že mi je príjemné, aby mi dával damage, není. Je to príjemné. Je si jednoducho pomiňa, mne sa nepáči. Nejako potrebujem, tak mám teraz ten rubín, vieš čo znamená, mám pralnsiu. Hej, takto, buď sa toto môžem spakovať a jednoducho si urobiť pralnsiu. Aj takú pralnsiu. Vieš čo, nie, ja ešte predtým si jednoducho prepočítam, to, ja som fakt creepel, fajn. Koľko asi rubíkov potrebujem na také dobré veci do pralnsiu? Ak také vôbec potrebujem. Nepomňa, že som okolo išiel so Cyclopsom. Bez toho, aby som mal čistý režim pečo, ale pôjde som do tažinu. No lebo on ti nepomáha. Skoro... Ja mal som čistý režim a on sa mi trošku zastupoval loď, ale to bolo chce. Kamoško, myslíš, že niekto do reálne naskanoval celého Prána? Tak kde nie je v Aurora? Lebo sú tri vraky. Nieko, ktorý sa nachádza. Vážne som sa zase ukryt. Určite to tak niekto bol. Tak to čau. Ja chcem kraftiť drill arm. Takže drill arm. Drill arm je práve ten najnovší nevykraftený, on je strašne ľahký. Mám lithium diamant a tak. OK. Diamant má určite, takže to som extrémne v pohode. Ale mám problémy s do tých skybox, takže tým som kľudne. Teraz už potrebujem len vidieť grappling arm. To je možno dôležitejší. Takto. To tu... Či? Táto tu. Ah, it's you. I will go to the hotel. Ja, či? Sráčka. Savo, sa... Wait, what? Matúš? Červená sráčka. Čo? No. Takto, potrebuješ na to, myslím, Advance Sew Winkit, nie? Jako to je v pohode. Ale čo je to červená vec, jak to volá? Myslíš pro volej? Nie, taká tá červená plašička. Aha! Jak to volá? To robí ako s bielými bačkou a rubínou a... A tých hlbokých hríbov a zlata, také dažo. Čo to myslíš? No nie.
No ducho, ja by som rád videl, jak to crafty. Prečo si prosím, môžem vyhľadať tá červená sračka, nevyhľadá mi to. Hovoríš, že to crafty z takých rubíkov. Geli, vrčkovú zlata a hlbokých rybov. Takže keď prídem sem? Alebo krvoliu, ešte aj krvoliu tam sa mi zdá, že? Prečo aj ten? Nemôžeš dúfať, jak strašne, ale strašne sa mi tam myslí. Asi nevieš presne názov, že? Tak tam už bol, nie? Nie, nebol. V tých krvových som ešte nebol. Benzén sa to volá, sa mi dá. Benzén, áno. No to našiš takú kyselinu a polianál. Či polialin, to je to isté. Si mi povedala som najväčšiu sračku ako. Ale to si pamätám, že máš ako tie divné lahvičky. Divné obsahy. Ja mám to najväčšiu sračku, áno, je to len to. Chceš vidieť, že to kráti? No. Proste tvrdí tie blad za sračku. Jo, to je ten benzén. Jo, to je ten, čo sa pýtam, ty debil. Asi you in kit? Advanced... Tam je... bola nejaká babka za strunku. Vypínáš? Nevypínam. Tak to vidím. Ale jsi praktičný next the door, please hurry up. Zase sa na chvíľu tam dal sluchatka a potom sa presunie, po ním si dal zahrať. Má ten typ laser cutter, to čo je? Mám kos, no, kos. K čemu mi... Ježiš, ja už viem, co mám. Haha, this place is rules. I don't get paid much, blah blah blah. Tam nedosáhnu tak či tak sakra pi. Co mám dělat, co mám dělat? Tak.
Your position do not number no. Co mám dělat? Co mám dělat? Aha. Já se jako odskočím. Hit or miss. I guess you never miss. Ježiši, to je starý. Kam jsi šel? Jo, jasné. Thank you.
Za Peťa. Jsem zpátky. On je t... Ano. Tak jo. Tak půl hoďky, tak... Já bych zkusil dát nějaký mod, tak mě... Takže... Quit. Quit. Takhle zavřeme. Hry. Já pak mám curse. Ne. Jo, krst. On už je zase krst. Tak. Mine. Seraf. Aktualizace informace. Kde jsou ti dvo? Tak než si mi to načte, tak já si dojdu pro večeři. Jemně jsem se pohnul pomocou brata. Brat mi velmi pomohl se pohnout, jako tak. Takže... Tak to lej v prdeli jak hovado. Tak to nemám šancu stínout. On mi ho úplně odpálku do prdele. Teda se budem fakt snažit, ale já mám posím o tovi. Čo znamená aj po cestě von, čo znamená, že právě neumrem. Ne! Já nechcem umrieť. Můžu mi ještě šimat, tak pomožu vám čo. To jsou v prdeli.